prvním jarním kole porazila Příbram 1-0. Jaké bylo utkání pohledem Michaela Kremenčíka? Tak začal jsem na lavičce, viděl jsem to vlastně z lavičky. Musím říct, že Příbram mě příjemně překvapila, hrála hodně vepředu a takovali nás. Myslím si, že jsme se z toho dostávali, ale říkám, pro žádný tým to není lehký, když vás tak někdo atakuje nahoře. Myslím si, že si jste koukali teď na Ligu mistrů, tak taká hrála třeba Paříž Saint-Germain, takže si myslím, že to není jednoduchý. A říkám, vypořádali jsme se s tím dobře. Myslím si, že zaslouženě jsme vyhráli a tady to jsou prostě nejtěžší zápasy pro nás a pro mě osobně. Jak už si říkal, přišel si na hřiště z lavičky. Byl tvůj cíl dát hned takhle rychle góla? Tak určitě každý útočník, co přijde, střídá, vidí tabuli, kde je napsáno 0-0 a jeho posláním je vlastně dát gól. Takže jsem rád, že se mi to povedlo a říkám, jsem šťastný. Jak bys popsal tu situaci? Tak jestli si dobře vybavuju, tak vlastně byl centr od Milana Petrželina někam na zadní tyč, myslím, nebo na malý vápno, někam na roh malého vápna, jsem si to zpracoval. Ještě jsem se stihl podívat, jestli není offside, a vlastně nebyl, takže jsem to vlastně uklízel skoro do prázdný brány. No.